Zdeněk, ta fotografie je, rozhodně nemáme, nebo neznáme portréty, nemáme fotografie všech obětí, to jsou spíš jako náhody a tato náhoda
Evo, jakože tuhle fotografii se podařilo najít, nebo respektive jsem ji získal právě díky paní Jarmile Dvořákové, která právě dochází, kde někdo z příbuzenstva prostě od ty děti pečoval. Takže to je jenom tak. Když Švarcové bohužel neznáme, nebo nemáme k dispozici, možná na tomto místě připomenu osud Ireny Švarcové, která vlastně měla fotografický ateliér v Jihlavě a žila v Jihlavě až do roku 1941, kdy už jako situace vlastně v německy osídlené Jihlavě byla po příslušnici židovského vyznání neúnosná, tak vlastně Jihlavu musela odejít a našla dočasné útočiště ve Velkém Mezoříčí, vlastně odešla sem s celou rodinou a bydlela v ponájmu teda právě u Josefa a Anečky Bekových. Tak jako absolventem zdejšího gymnázia a jak jsem říkal, teda doktorem práv byl odvlečen vlastně v létě 41 do Osvětiny a už